A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je moje milá kolegyně Berenika Kohoutová. Se s Berenikou potkáváme ve studiu 2, kde ona hraje ve všech hrách, co s ní tam vystupují princezny a saxány. A já tam hraju různý zvířata a takový netvory. No, jak už to v té mý herecké kariéře je. Jak se máte, Berenika? Dobře, děkuju. Dobře. Ona je teď těhotná, takže nemůže hrát. Což je jako jedna z krutých věcí v divadle, kdy ty herečky otěhotněj a my pak zkoušíme záskoky. To znamená, my musíme s tou herečkou, která to pak převezme, to zkoušet. Naštěstí, oni jsou tak často těhotní, že všechny už mají záskoky. Takže my už teď nemusíme nic zkoušet, protože ve všech inscenacích už jsou alternace vlastně v rámci toho těhotenství. Jinak já jsem chtěl, aby to hradili ty muži, kteří jsou otcem těch dětí. Jo. Aby taky něco s tím divadlem jako... Aby o tom uvažovali taky trošku. Uh-huh. Že tam je třeba ansámbl 15 herců, který pak chodí zkoušet 4 hodiny denně, protože herečka oznámí radostnou zprávu. Divadle taky radostná, že jo? No, a tak vypadáte dobře, Berenika. Jo, jo. Teď jste udělala nějakou novou písničku, jakou protestantskou jsem koukal. Protestantskou. No takovou proti... Jak se to jmenuje? Nevím, co myslíte, proti čemu. Tu poslední. No to jo, jako hot or not, ale... Hot or not, proti čemu chcete říct? No je to takový proti těm představám mužů o ženách. Ano, no, to vlastně trochu jo. A to žijete v minulosti teda, no. Já se bojím, že pořád... Já si myslím, že toho není jako nikdy dost. Ale to není, tak zaprvé já nesnáším to kategorizování, že muži jsou takový a ženy takový, každý muž je jiný. To já taky ne. No, já třeba se sám považuji skromně za výjimečnýho. A druhá věc, ženy taky. Každá žena je jiná. No jasně, ale to, kdybyste o tomhle měl napsat, kdybyste to měl narvat do jedné písničky, že každý muž jiný a žena jiná, tak to bude... No, já bych o tom nespíval, že každý muž je jiný a žena jiná. To jak vy jakoby nespíváte obecně, no, tak... Jo, čili jste začala hned urážkama, co jste přišla? S váma ale bude ne, zábava tady. Já jsem chtěla, vy nespíváte, ale za to byste to mohl vyjádřit tancem. Jo, to bych mohl, protože ale... Protože to zase vytančíte. No, dobře. No, tančím výborně, ale není to vůbec oceněný, ale... Já to oceňuji, no, pokaždý, když s váma hraju. No vy jo, ale to jste fanšmekr. Oni lidi taky tu kvalitu nepoznají často, že jo. A tak, ale ne, tak je to, že ty muži vyžadují, abyste byla usměvavá a takový... No, jako já si ani nemyslím, že to jsou, já si jako nemyslím, že to je proti mužům ta písnička. Ne. Já si spíš myslím, že to je i proti jako ženám a nárok, jako nárokům, který na sebe ženy kladou sami. Jo, sami ženy, jo. No, myslím si, že jo. Ale když dovolíte, mě tady hodně zvonějí telefony, no, já si to vyřeším. Já jsem tam dal letecký mod, ale... Tak vy si mě pozvete a pak si pořád s někým píšete. No možná volej, že vás tady vidějí. Jo, si to takhle. Je tam Berenika. A je to jako dobrý nebo spíš ne? Ne, dobrý je, jo, to. Dobrý je to. Ale počkejte, zaprvé, podívejte, když už bychom to vzali z gruntu a možná už jsem to tady říkal, první problém alfa omega všeho je, proč se žena líčí, když jde z domu? Jo, to už jsem ale od vás slyšela. A to je ono. To je výraz toho, kde to všechno začíná a končí. To kdyby dělal chlap, tak by z toho bylo, že to je neúctivý a ta žena chudák děti a on se parádí, když jde ven. A tak jako co byste tam furt lovila? Je to tak, už si na to všichni zvykli, muži, ženy, no. Muž chce, aby se žena usmívala, no tak jako to chápete, ne? Ale já chci, aby se muž usmíval přece. Cože jste? Že chci, aby se muž usmíval. No to chápu. No, ale tak jako muži se obecně nelíčejí, tak možná je to proto, i když teď se začínají líčit, mně se to třeba líbí. Mám se to líbí, jo. Jsem měl vědět. Mně se to, no třeba nalakovaný nechty, když nosím. Ne, to ne, abych si nalepil řasy minimálně. Jo. Ale vám se to líbí, když se muži malujou? Jako mně se líbí, když teď muži si můžou dělat, co chtějí. Tak no, že si můžou dělat, co chtějí, a jestli se vám líbí, když je jako namalované. No, líbí se mi třeba, když má nalakovaný nechty. Sám líbí, přijde mi to jako, no, přijde mi to dobrý, jako, že to je stylový prostě. A prsteny, když nosej. Sám taky líbí, jo. Mhm.
Tak to jako vyjdete opravdu po těch povrchních věcech hodně teda. Ježíš, ne, no tak bavíme se o tom volíčení, no tak to je taky celý povrchní obecně, ne? Není, no tak ta žena přece by měla chtít být nejkrásnější doma pro toho svého miláčka, ne? No právě, ale když to třeba nejde, protože ten chlap chodí do práce a ta žena je opravdu doma s tím dítětem, tak jakoby přijde a ona se třeba i může ráno namalovat, ale ono i mezi tímto dítě pozvrací. No tak ať se namaluje, než on přijde z práce. Jo, tak ona si to načasuje přesně, to dítě, to, že se zrovna pokadilo. Ale ona nemusí být ani namalovaná, stačí, že bude usměvavá, když on přijde. Ježíš, no to je taková maličko, stačí, když bude usměvavá. No. Jo, jo. No ne, no tak, jako to, že přijdete domů, tam máte miminko. A byl jste někde na mateřský? Já? Několik let. Jo? Jako opravdu? Ne, nebyl. No, tak. Ale my jsme s Janou měli Adama nebo koho, jsme byli rok doma oba dva. No, ale jsme tak dělali je... práci doma. Ano, to je ten nejlepší. My jsme dělali keramiku, ale víte. Takže ty děti byly v hlíně pořád. Keramiku. To jsem slyšel. My jsme dávali jenom pozor, aby jsme nevypálili omylem. Jak by jeden naglazoval, tak druhý by ho dal už tam. No, ale tak mě to... Já, počkejte, já měl děti v komunismu, Bereniko. No já vím, no, já tak vím. Tak to bylo armádní cvičení vrcholný. Ale já si nejsem jistá, jestli se to až tak moc změnilo, teda jo, v tom zrovna. Pleny, bavlna, hele, horká voda, no si vůbec ale nevíte představit. Ale v té práci, jo, ale v tom rozdělení těch rolí, jako teď to začíná být už trošku jako jinak, ale no. Pořád jako jsou ženský na mateřský častěji, že jo, je to tak? No jsou, no. No tak bodej, to je normální. No tak pak o tom zpívají takovýhle písničky, no. No, no ne, tak ta písnička, já jsem ji neslyšel celou, ale vy nám ji tady dneska zaspíváte, tak si ji rád poslechnu. To je teďko čerstvá, že jo? No. No. A jak jste říkala, že to je hot nebo? Or not. Hot or not, jo. Hot or not. No v jakém smyslu? No to právě uvidíte, jako, jako trošku je to právě takový jako realita versus třeba ty věci, co dáváme na ty sociální sítě. Já to jsem koukal, že vy jste teď zaujala takový už kritičtější postoj k těm sociálním sítím. Už? Jakože jsem předtím neměla? Ne. Aha. A jaký, nebo? Tak já se pamatuju, že jste se tam vyfotila na háze zadu a napsala jste dobré ráno. No, a no. Tak to bych udělala znova. Já jsem vám tenkrát říkal, že o tom uvažuju taky. No. A udělal jste to snad od té doby? Neudělal? No, nahej už jsem byl a nevyfotil jsem se. No právě. Ale byl jsem připravený a ode mě by to... Já jsem to měl spíš na podvečer. Hezký podvečer. No ale tam to jako není žádný rozdíl oproti tomu, že jsem předtím dala takovouhle fotku na Instagram. Spíš si myslím, že je důležitý, aby se na ten Instagram dávaly ty věci, které jako nejsou jenom upravený, hezký a šťastný, no. A co to teda bude, chlapeček nebo očička? No, to neřeknu. Jo, takhle to vy to víte a jako neřeknu. No, neřeknu. A proč jako? A tak já vám to třeba řeknu potom, ale ne. No, ale ne takhle veřejně, jo. Aha. Ale tak to není jako, stejně se to potom ty lidi rozvědí, ale já si tak říkám, co kdyby náhodou ještě, že jo, se to nějak změnilo. A ono teda v dnešní době to může změnit i třeba za 20 let. Tak je to vlastně jedno. Ne za 20 let. Ježíš, tak je to úplně jedno vlastně, co to je. V deseti se může změnit chlapeček i holčička. No. Dokonce... A pak naspátek. Co? No a pak naspátek. No a naspátek, anebo někam úplně jinam, že jo. No. To jako dneska není žádný problém, taky to je jenom takový začáteční pohlaví, to Bůh ví, jak to bude potom. Jo, to je pravda. To je takzvaně startovací. Startovací, no. Jako jsou startovací byty, tak je startovací jo, pohlaví. Jo, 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 jo. No, tam se vychází tak jako z nějakých těch ještě starých znaků, ale pak už si jede podle pocitu. No, ale tak to je taková doba. Já sám, mně se nejvíc líbí to fluidní, že si užijete fakt všechno. Třeba to zažijete taky. Třeba jo, třeba jo. No, takže a kolik je holčice? Tak 4 jsou? 4, no. No, tak to vám půjde do školy za 2 roky. Toto začne. Jo, myslíte? Budete čučet, no. Ale ona se bude asi učit dobře, holčičky se tak jako líp učejí, jsou takový... Je, a to jsou to se ty stereotypy. Jste si lehla na to, to jsou ty stereotypy, to jsou ty stereotypy. Ne, tak ale vidíte, jako všichni říkáme, že nemáme rádi a přitom se z nich nemůžeme vymanit. Ale tohle není stereotyp. No, já jsem teď četla rozhovor s jednou paní učitelkou a ta říkala, že pořád ty stereotypy v těch školách jsou. No ve školách stereotypy je něco jiného, než když já řeknu, že holčičky jsou takový svědomitější, což jsou. Třeba víte, že, to vy určitě nevíte, že muži a ženy
jsou u nás v rovnováze do 57 let a pak začne strašně ubývat mužů. Aha. 57. A zbyde hodně žen. To vidíte všude babiček, plno babiček. Na hřbitově jenom babičky. A samostatný dobrý dědek není k vidění. Čím to je teda? Jednak ta pověstná rýmička, jo, protože chlap má takový jednoduchý organismus, takže dvakrát kejchna lehne. A tak chlap umí umřít, takže si lidi myslí, že jenom si tak dal šlofíka, že jo? Protože mu je furt dobře, je úplně zdravý, najednou je mrtvej. A druhá věc je, oni mají ohromně vysokou úmrtnost různýma nehodama, svýma počinama lezou někam, padají, nebo žena má daleko lepší periferní vidění. Chlap na něco myslí, kouká, jde na přechod, na tom to srazí a je po něm. A ta žena na něco kouká, ale ona periferně daleko líp vnímá, že jede to auto. Mm-hmm. A ty chlapi se od 57 v Česku podle statistiky postupně vymlátějí úplně. Lezou nahoru, to čtete furt, jak spadli ze skal, nebo tam jde v kraťasek, že jo, zmrzne. To jsem nečetla. Že tam jde v kraťasek. No to je každý rok, to nečtete? Každý den jde někdo v kraťasek. Ne, každý den, každý rok jsou zprávy ve Švýcarsku, na Slovensku, mrtví Češi pod horou. Spadli ze zhora v kraťasech a v krátkých rukávech. No protože, mě budou říkat, ale co si mám vzít na sebe, ne? Já jsem taky takovej. Ale proto nejezdím nahoru, protože nebude vykládat kam tam. No, čili ty muži takhle strašně ubývají, takže to není stereotyp, to je racionalita. Muži jsou trošku jiný. Mm. Všimla jste si? No, všimla, no. No. Věříte na ty znamení a tohleto? Jako trochu, jo. Jo? Mm. A vy jste co? Vodnář. Jsem si myslel. Vy jste co? Lev, že se ptáte. Se podívám a vidím, ne? Proč máte tu hřívu? No, od nás, no tak tohle v září to může být pana. Hmm. O těch nic nevím. Já taky ne. Hmm. A já na to ani nevěřím, ale vím, že většina lidí na to věří. Já věřím, když jsou třeba takový ty jako složitější potom výpočty, ty ascendenty a tak, nebo že vám nějaký astrolog udělá nějaký výpočet. No, já jsem si to nechal dělat na děti taky. Na první děti, pak už jsem na to neměl odvahu. Proč? Nebylo to tak jako... Jako nebylo to tak úplně, jak jste očekával. Za ty prachy to nebylo jako žádná pecka jo, teda. Ne. A ascendenta vychází a zachází, ale nebylo to zase jako, že bych si řekl, no tak to je nádhera. Jo, tak mi řekli, že výjimečný mám děti, budu mít. Lola, jo. Výjimečná. Hmm, takže to je, já jsem spokojená takhle. No tak jedno dítě už výjimečný máte, tak se můžete těšit na druhý. No a my se budeme těšit na konci na tu písničku, jo? Budeme pečlivě poslouchat, je to česky, ne? Je to česky, takže si dělejte poznámky. Když pak... je tam hot or not, no tak... No, tak to. No, tak. Ježíš, tak to se... Já vím, no, tak to se najde. A ta se česky blbě vyjádří. No, a hlavně no. Se to rýmuje, že jo, taky. A hlavně se to... Jako bylo by to hot nebo ne. No ne, to by muselo být jako horký nebo ne, nebo... Horký, ale horký. To by bylo... Horký nebo nic. Horký nebo studený. Horký nebo studený, no, to už je divná písnička. Ale to vypadá, že jste pořád v domácnosti. No. Chceš to horký nebo studený? To je pravda, no vlastně by to možná mělo smysl to takhle pojmenovat. No ono takhle to, že to děláte v angličtině, to je zase takový stereotyp jenom. A to se říká hot or not, ne? Nebo ne? Já nevím, u nás doma jsem to nikdy neslyšel. Nikdy. Tak asi tam máte pořád to hot prostě. Jo. No, no, právě. My jsme hot. No, vy to nepotřebujete jako... To je pravda, not třeba teprve přijde. No, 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 no. Berenika Kohoutová.